Když naše vlast bude nejvíce sklíčena, přitrhnou od Blaníka svatováclavští rytíři na pomoc a sám svatý dědic české země je povede. A tu, jak pojede po Karlově mostě, zakopne jeho bělouš a vyrýpne z kamení Brunsvíkův meč. Toho se svatý Václav chopí a v tuhé seči pak jim nad hlavou zatočí a zvolá: všem nepřátelům země české hlavy dolů. Tak se stane a bude svatý pokoj v naší vlasti. Tak pověst končí.